Takže čau lidi, v dnešním videu pojedeme s taťkou rybařit. Všecko vám natočím, tohle bude takový vlog z ryb. Budeme tam přes noc a máme nějakých 9 hodin ráno a právě vyrážíme, takže jedeme. A jsem fakt zvědavý, co chytneme. Tak dámy a pánové, dorazili jsme na místo. No, tady budeme mít bivak, ale hádka, tam budeme spat. Tak se jdeme vybalit a půjdeme na to. No lidi, měli jsme tam kapra, ale bohužel se vyháčil, takže tak. No lidi, máme tam kapra. Nádherný. No. Tak jsme chytli kapra. Byla to jízda. Bojoval. No lidi, zatím jsme chytli 2 ryby. Teďka před chvíli jsme chytli kapra. A mura jsme chytli tak třeba, nevím, 10 minut dozadu. Takže 2 ryby jsme chytli, z toho jakoby jeden kapr vlastně se vyvlíkl, no. Dneska jak jsme chytli teda toho amura a kapra, tak na švestku, no, takže švestka vede. No lidi, teďka jak jsme chytli toho kapra, tak tyjo, my jsme seděli a z ničeho nic se začal úplně rozjíždět, tak jsme úplně vystřelili. 2 hours later. Takže lidi, je 4:30 a nějak nám teďka neberou ty ryby, tak... No lidi, už máme postavený bivak, takže tady spím já, tady spí taťka. No a něco se blíží, nějaká bouřka, máme 5:45 a zatím ryby moc neberou. No, tak uvidíme. Tak. Takže lidi, chytli jsme dalšího kapra, je 7:45 a chytli jsme ho na mango jahoda, takže tak. No. Tak to tady zatím vypadá. No tak se nám rozpršelo, dámy a pánové, museli jsme se schovat. Máme záběry na obou prutech, no, to je zábava. Tak dobré ráno lidi, už jsem se zbudil, balil jsem si aj spacák už, taťka už má zbalené lehátko, no a teďka před chvíli jsme chytli amura a zas tam něco je. A vyspal jsem se docela dobře. No lidi, a už jsme přijeli domů, já jsem zapomněl úplně natočit cestu, jak jdeme zpátky, takže teďka se vám ozývám až teď. No takže shrnutí, co jsme všecko chytli. Chytli jsme 4 kapry a 1 amura, což je docela dobré. Jakože nebyli extra velcí, ale tak chytli jsme aspoň něco. Nebyli ani malí, ani velcí, jako byli tak akorát. Pozítří jedu zase někam, takže zase něco natočím. Pokud budete chtít další takové rybářské vlogy a videa z rybaření, určitě dejte like, odběr a napište komentář, budu moc rád. No velmi se mi toto chytání líbilo, jeli jsme v 9 ráno a byli jsme tam jakoby přes noc a další den jsme přijeli ve 12, dali jsme si opět a bylo to v pohodě. Takže moc super, líbilo se mě to, já jsem šel spát třeba kolem 11, no kolem půlnoci, ono se tam mohlo chytat do půlnoci, tak jsem šel spát do půlnoci s taťkou. No a pak jsme teda večer jako něco nachytali, no. Oni spíš ty ryby berou večer a jako v noci, ale přes ten den je na nich aj někdy horko, takže jako berou, ale ne tak moc jak večer a v noci, si myslím. Jako. Tady vám dám záběry z toho, co jsme chytli, můžete se na ně klidně podívat. Jsem ty záběry dával jakoby sestříhané tady do toho videa, tak teď se na konci můžete podívat klidně na celé, jako, nebo na celé. Taky budou trošku sestříhané, ale můžete se podívat, jak to jako trošku celé, no.
a mějte se krásně, ahoj.